přinášíme kůbor. Yes. Co se to se mnou děje? Upozornění. Video v žádném případě neslouží jako posměch nebo urážka na určitou osobu. Zdravím vás, dámy a pánové, vím, že není středa, ale tohle jsem si zkrátka nemohl nechat ujít. Každopádně, o co se dneska budeme bavit? Máme tady reakci, jak už jste z názvu a banneru videa poznali, takže nebudeme to dále obkecávat, dejte odběr, like, komentář, pokud se vám tohle video bude líbit a samozřejmě ho sdílejte s přáteli, abychom věděli, že frajer je konečně zpět. Takže pohodlně se usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku. No a začínáme. Mé jméno je frajer. Pane bože, to je Coolboy, to je Coolboy, to je on! Ano, jsem to já, Coolboy. Už pár let jsem nejslavnější influencer v Česku a vždycky jsem se snažil jít dobrým příkladem. Taky jsem se skrze můj YouTube channel neustále snažil konat dobro. Charita, jo, a co budu žrát asi? Mrdát vaše postižené děti. Tak tohle bylo silný, ale normálně vydrejl. Nice, ty bláho, líbí se mi to. A proto říkám, ty fotky jsou fake. Omlouvám se vážně. Jak jako rušíte spolupráci? Lidi, já se omlouvám, já jsem nechtěl lhát. Jak se ty fotky mohl zveřejnit ty? Můžeš si za to sám. Yes, máme tady Dukloka, dámy a pánové, yes. Odpustíš mi to někdy? Možno. Něco k tobě cítím. Nemůžeš mě opustit! Tak prvý, ty vole. OK, jako normálně good. To prostě... Já tě miluju! Já s Duflokem jsme se rozešli, tak se mě na to už neptejte. Ne! Aspoň nějaký věc, nějaké tričko. Hele, já žádný rozhovory nedávám, nechte mě už bejt! Našel jsem nějakou starou knížku a v ní tutoriál, jak cestovat mezi dimenzemi. Začínáme. Co jsem to udělal? Přinášte mi Coolboy. Yes! Co se to se mnou děje? Coolboy. Tvoje činy narušili celý časoprostor. Tak mě zkuste zastavit. Puta mitlak! Co se to děje? Tady se to normálně vymýká kontrole. Kvůli lajkům a popularitě si narušil celý chod vesmíru. To můžeš udělat jenom ty. Hlavu vzhůru, Coolboy. Tohle je teprve začátek. A ty seš kurva kdo? Jsem alternativní verze tebe. Říkej mi to. Jsi tvůj nejmenší problém. Topovka, dámy a pánové. Let's go, naběhněte tam. V popisku máte odkaz. Tohle je prostě top. Prostě jako tady není o čom, dámy a pánové. Prostě tady není o čom. Topka. Takže dámy a pánové, tohle z téhle reakce všechno, pokud se vám opětně videjko líbilo, znova se bude opakovat, bohužel, tak nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohleto videjko, by the way, není středa, jo? Není středa, šetřil jsem to pro vás, aby to mohlo vyjít v sobotu, OK? OK. Každopádně lidi, tohle je ode mě vše a v dalším videjku, čus, jste skvělí.